Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, nakresli na osu a napiš větší menší rovná se. Utvoř otázku a odpověď. Nejdříve máme číst. Přečteme si zadání. Jára má na pomlásce 4 mašle. Pavel má na pomlásce dvanáct mašlí, Šimon má na pomlásce dvanáct mašlí a Ivan má na pomlásce čtrnáct mašlí. Tak, co máme dělat dál? Nakreslit na osu. Mám porovnat Ivana a Járu. Takže kdo má víc? Ivan nebo Jára? Tak nejdřív toho Ivana. Ivan, najdu si Ivana. Ivan je tady a má 14 mašlí. Nakreslím na osu. Najdu si 14. -ku. Obtáhnu čárku a celou osu. Tak tohle je 14. Zapíši. Nyní to porovnám s Járou. Járo. Jára je tady. Má čtyři mašle na pomlásce. Najdu si čtyřku a nakreslím na osu. Tak a porovnám. No, to je jasný. Vidíte, 14. jak je dlouhé, čtyři, to je daleko větší. Čtrnáct je větší jak čtyři, proto mohu říct, že Ivan má více mašlí na pomlásce než Jára. Jdeme porovnat. Pavla se Šimonem. Tak, Pavle, kolik máš? Pavel, Pavel, Pavel je zde. Dvanáct mašlí. Vyhledám dvanáct. Narýsuji na osu nebo na A také zapíšu. Šimon. Šimon je zde. Dvanáct. Takže znova. Tak. A já se ptám, kdo má více mašlí na pomlásce, Pavel nebo Šimon? Vidíte, že to je stejně vysoko, stejně. Mm -mm. Nikdo nemá víc, nikdo nemá méně. Rovná se 12, rovná se 12. Pavel i Šimon mají na pomláskách stejně mašlí. Tak a teďka ještě na potřetí Šimona, to si pamatujte, dvanáct. Tak. 12, obtáhneme, zapíšeme. A ještě Ivana. Ivan má 14. A porovnáme. Tak, 12, 14, 12 je menší než 14. Takže já mohu říct, že Šimon má méně mašlí na pomlásce než Ivan. Ale já se také mohu zeptat. Kdo z chlapců má nejvíce mašlí na pomlásce? Tak když se tady na to podívám, na ty číselné osy, nejvíce vidím 14 a to je Ivan. Ivan byl nejúspěšnější, má nejvíce mašlí na pomlásce. No a když se podíváme a zeptáme se, kdo má nejméně, takže není, že je tady ta čtyřka. A kdo to je Jára? Jára má ze všech chlapců nejméně mašlí na pomlásce. Tak, všechno jsme to vyřešili, zapsali, porovnali, tak teď záleží na vás, jestli se vám to také tak povede.